Podělák už nefunguje? Já budu hrát. Přesně, máme. Refren máme nacvičený. Zahajeme refrém aspoň. Normálně, pak refrém, ne? Má někdy moc zpívat. Nějaký verš. A má mě na mě až tam. Hej! Uej! Už nehraješ? Dej ji šťuchni, vole. Když nehraju, budu zpívat. Tak 3, 4, teď. Hey! Wait! I got new complaint! For every in them, do your prices advice! Hey, wait, hey, wait! I got new complaint for every in them. Ale dospějeme se začíná okořit ten stát. Jdeme normálně to. A mám hnedka zpívat. A jak mám zastavit tedy? Ty vole, napis se, to je nebezpečný. Co? Napis se, to musíš zapít. Ne, začíná, já budu rád. Jo, tak Vypadá jako uděláš. Ty uděláš tam, tam. Tam, tadam. Už vám to ruka, vole. Tadam. Kaž to budu chvíli držet. No vole, já to sadu. Jo, abych rád předehru občas. Ukažte nám předehru. Mám ale... Jo. Pokračuj tam. Podle mě tu nohu nevledě, ale prostě náhodou výzlet. Haj, disku. Blíž mi na záda. I have been locked inside you have to be stuck for a week. Jo, pokračuj, vole, mám to dál. I was drawn into your magneton. You can get when you turn back.